Startu. Pojď na to, jo. Jdeme na to, kámo. Stačíme to tam o trošku líp než tu druhou. Jo. 20 vteřin do startu. 15. 10. 5. 4. 3. 2. 1. Start! 80, levá 7 zabalík, do levé 7 úzké zabalík. Jsme v levé 7 zabalík, do levé 7 úzké zabalík. Za ní je 50, 50, pravá 7, 30, pravá 6 bordel. Jsme v pravé 7, bude 30 a pravá 6 bordel. Do brzda levá 9 bordel. Do brzda levá 9 bordel. Brzda levá 9 bordel. Do pravé 3, 30, pravá 6 odboč na hlavní. Pravou 6 odboč na hlavní. Hned levá 3. 100 rovnej, horizont do levé 3 dlouhé, do pravé 2, a je to horizont do levé 3 dlouhé, do pravé 2, za ní 50, a bude horizont full 80, a bude pravá 1 přes horizont, za ní 100, bude 100, brzda levá 8 odboč, značku vidíš, levá 8 odboč, značku vidíš, a za ní je 50, to je ono, pěkný, 50, pravá 9 přes hranu, odboč 150 rovnej za ní. Jsme v pravé 9, odboč přes hranu, 150 rovnej, jak pod to. Je ono. A levá 2 přes horizont delší, a bude 50, horizont probrzdí, brzda levá 6 odboč, pozor. 50, horizont probrzdíš, brzda levá 6 odboč, pozor. A bude 30, levá 3 středem, 50 rovnej, levou 2 přes horizont, do pravé 2. Levá 2 přes horizont, do pravé 2 bude 30, horizont full kope, do pravé 2 plus 50, pravá 2 plus 50, horizont hned pravá 2 plus 150 rovnej, 150 rovnej a bude levá 4 minus za břeh, do pravé 4 5 středem a jsme v levé 4 minus za břeh, do pravé 4 5 středem, pravá 4 5 středem a bude 50, levá 3 plus přes horizont a bude levá 3 plus přes horizont, ani 50 a levá 2 do pravé 1 přes horizont, zadní 100. A já přes 100. A bude horizont, brzda levá 3 na paneli úzká, pozor. Brzda levá 3 na paneli úzká, pozor. Hned pravá 2, 80. A pravá 2 do levé 2, hned horizont 50. Hned horizont 50, brzda pravá 7 kat odboč. Brzda pravá 7 kat odboč. A je ono. Teď bude nažrát 80. Levá 1 a bude 80. Do pravé 1 přes horizont. Hned levá 3 delší 100 levou. A bude pravá 1 přes horizont, hned levá 3 delší 100 levou. A je 100 levou. Bude 100 levou. A bude levá 2 přes horizont, do pravé 1. Levá 2 přes horizont, do pravé 1, do levé 2 rozbalí 50. Levá 1 přes horizont 100 rovnej. A bude pravá 2 plus přes horizont 100. Pravá 2 plus přes horizont 100 a bude brzda retardér zleva dobrý. Retardér zleva dobrý, to je ono. A za ním 100, pravou 6 plus, odboč středem za stromy. Odboč až za stromy, pravou 6 plus. Za ní 80, horizont full, 100 levou, horizont vlevo, hned pravá 2 delší. Horizont vlevo, hned pravá 2 delší a bude horizont skočí středem. Horizont skočí středem 200 a bude pravá 2 minus, do levé 2, za ní 50. Jsme v pravé 2 minus, do levé 2 za ní 50. A 2 minus, do levé 2 za ní 50, brzda, pravá 6, odboč na hlavní. Jsme v pravé 6, odboč na hlavní. A pak bude 100, horizont pravou, 100 pravou horizont, a další horizont 100, a bude horizont středem, 80, horizont 50, horizont vlevo do horizont, hned pravá 5, 100 rovnej, 100 rovnej a bude pravá 1, 80, horizont vlevo delší a za ním je 50, brzda levá 6 ne. 50, brzda levá 6 ne. Do levé 6 minus úzká. A jsme v levé 6 minus úzká. Do pravé 1 na horizont 80, brzda levá 6 minus. Do pravé 5. Jsme v levé 6 minus. A bude to do pravé 5, do levé 3, do levé 3 a zase do levé 4. Hned horizont. Levá 4, hned horizont, brzda, retardér zprava. Brzda, retardér zprava a za ním bude 100 rovnej. Retardér, to je ono, za ním 100 rovnej. Horizont vlevo,
do pravé jedna, brzda, brzda, levá 7 minus, odboč bordel. A jsme vlevo na horizontě do pravé jedničky, brzda, brzda, levá 7 minus, odboč bordel. 30, horizont vlevo, 30, horizont vlevo. A bude 50, pravá jedna přes horizont, do levé 3, 80 rovnej. 80 rovnej, pravá 2 minus přes horizont, do levé 2. A musím jenom do levé 2, do levé 2 přes horizont, 2 minus přes horizont, kope, pozor. Brzda, brzda, kope, levá 7, odboč úzká bordel. Levá 7, odboč úzká bordel, 80 rovnej a bude pravá 6, ne, úzká, 50, 50, levá 1 přes horizont, do levé 3, pro brzdí, brzda, pravá 7, odboč úzká bordel. Pravá 7, odboč úzká bordel, do pravé 2 dlouhá, na konci utáhne pravá 6 minus ne, bude pravá 6 minus ne, na konci to je ono, za ní 30, a bude levá 7 minus, jsme v levé 7 minus, za ní 80, bude 80, a bude levá 4, do pravé 3 minus, levá 4, do pravé 3 minus, a za ní do brzda pravá 7 nerozbalí, do brzda pravá 7 nerozbalí, v pohodě, hned pravá 3, do levé 5 úzká za břeh, pravá 3, do levé 5 úzká za břeh, za ní 100 rovnej, 100 rovnáš, a bude pravá 2, do levé 3 minus, 50, horizont vlevo, jsme v pravé 2, do levé 3 minus, bude 50, horizont vlevo, do pravé 2 úzké, 50, brzda, brzda, levá 9, odboč ne, úzká, pozor, brzda, brzda, levo, že úzká odboč, hned pravá 3, ne přes horizont, 50, pravá 3, 4, ne 80, jsme v pravé 3, 4, ne 80 rovnej, za ní, 80 rovnej, horizont, do pravé 2, 3, 50, levá 1, úzká, cíl, horizont, do pravé 2, 3, 50, levá jedna úzká cíl, levá jedna do pravé 2, 80 rovnej. Ty pičo, vole. Pičo, tady nechceš tady skončit. Ah.